Takže zdar lidi, já vysvětám dnešní videa a dneska další český pohár a jede se to v Bedřichově. Trať se mi tam moc líbí, je to docela kopcovitý, ale bude to krátký jako prase. Pojedeme asi jeden zaváděcí kruh a jeden normální, tak snad se mi to povede. Jdeme na to. Dneska se stala hustá věc, rada cyklistov dala normálně nulu v technických disciplínách. Nula trestných bodů, neuvěřitelný. A Vojtěch Rada. Místo druhé, stříbrná medaile, Brilon Racing Team Mladá Boleslav, František Hladí. A místo první, DK Bike Shop Racing Team, Ondřej Bukovský. Klub. Velký potlesk, to samozřejmě Ondřej patří, protože zvládlí František Hladí a Vojtěch Rada. Nejlepší tři z kategorie mladší žák. A nakonec to vyšlo lidi a já mám obrovskou radost, nakonec jsem urval bronzovou medaili, za což moc všem děkuju, bylo to teda docela krátký, nakonec 13 minut, něco málo, možná přes 13 minut a doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like, případně odběr a čau.